Jubox. Vidíte večerní Jubox rádi, jak je s publikum, jdeme plnit hudební přání. Halo, halo, kdo je na lince? Ahoj. Čau, čau, pokud se nepletu, tak Ivoš, je to tak? Ano, Ivoš u telefonu. Ivo, já tě zdravím, prozrať, jaký ty jsi měl dneska den? Tak dnešní den, tak nám dneska ve škole jako odpadla poslední hodina a tak jakože jsou spokojený, protože jsme v té škole nemuseli tak dlouho a teďka nám skončil zrovna trénink v hokeji a tak bylo to jako těžké, ale jako jsou docela vyčerpaný, takže v pohodě. Jasné, večer máš naplánované už vyloženě jenom pohodu, nebo třeba skočíš někam do báru, nebo tak něco? No, tak zítra máme jako školu, takže do báru asi ne, ale tak jsou na zimáku a tak jako vegetujem a protože ten trénink byl fakt těžký a doufám, jako, že se zítra oklepem, protože zítra hrajeme zápas. OK, tak jo. Hele, Rytmus, taky ty na všetko má svůj konec. Komu budeme hrát tuhle muziku? Takže budeme hrát Davidu Šrenkovi, který už je druhou hodinu v posilovně a taky bych chtěl zahrát Kubovi Geržovi, který se nesprchuje po tréninku, no, je také. Hele, tak ho naučte alespoň tak jakože určitým základem. No, tak ho potřeboval. OK. Rytmus, ty na všetko má svůj konec. Muzika taky pro tebe. Měj se hezky, ahoj. Ahoj, ahoj! Volejte studio.